Ahoj kamarádi. Ahoj kamarádi. Ahoj. Ahoj. My vás chceme přivítat na našem novém kanálu, který se jmenuje Táta a dvě princezny. Tohle je princezna. Jak se jmenuješ? Nikolka. Nikolka a tohle je princezna. Nela. Čau. Zároveň vás chceme přivítat u našeho prvního videa. Já. Co na něm budeme dělat na tom videu, Nelly? Budeme rozbalovat různé hračky. Hraček máme hromadu, Jo, mám. ale holky si musí vylosovat, kterou Jo. hračku si budou rozbalovat. A když si nevylosujou, tak mají co? Tak mají smůlu. Tak, jdeme na to? Jdeme na to. Jdeme na to. Kdo bude losovat jako první? Mladší má přednost. Kdo bude losovat? Já. Budu to vidět z kalutky. Tak, pořádně to zamícháme. Pořádně to zamícháme, Nikolko. Pořádně to zamícháme. Niky, vylosuj. To je. Tak, a ukaž, co tam máš. Ne. Tak, a ukaž na mě. Já tam nic nevidím. Co tam máme? Srandovní písek. Srandovní písek, super. Nelinka? Sliz kuličky. Sliz kuličky. No tak to se budem těšit, jak tohle dopadne. Teď já. Tak, tohle jsme si vylosovali. Holky se budou muset podělit i se mnou o srandovní kuličky. Nebo to nebyly srandovní kuličky? Byly. Tohle byly srandovní Ne, kuličky. tohle byly sliz kulička, tohle Sliz kuličky a tady to byl srandovní písek. Tak holky, jakou budete chtít kdo barvu? Modrou. Nelinka bere modrou, Nikča bere jakou? Bude tu. Tuhle tu, přesně. Zelenou a mně zůstane růžová. Tátovi růžová. Jo. Super práce. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak, co rozbalíme holky jako první? Teď. Písek. První písek. No tuto. Super. A máme nůžky? Tuto. No tohle je písek, Niky. No. Rozbalíme jako první. Tak. Kdo z vás skočí pro nůžky? Já. Tak utíkej. Tak obě. Tak každá si přineste svoje nůžky. Tak super. Rozstříhněte to, neustříhněte si prsty. Nekoukej k té druhý, nebo si ustříhne článek prstu. Nevím. To dáš. Chceš pomoct? Jo. To zmáknete. Taky to. Ty jen na to, jo. Nejde. Tak Já. super, no a co já? Já musím taky. Ty jsi se zbláznila a na mě zbyde tenhle, jo. Hezky to voní. Tak. Růžovej. A můžeme ti nehát. No, jasně. Hezky voní. Dáme to pryč. Vysypem to na stůl. Aha. Aha. Ale nemíchej se ke mně. Tak, co z toho složíme? Bubáka. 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 Tak počkej, udělám bubáka. Mě to Bubák. Tam jde. No a co se s tím děje teda? Aha, on se takhle hejbe. No ten je můj tenhle ten. On se takhle hejbe. No tu tam dát ty bubáka. No už, jak chceš. Nelí, že to sníš. Ne, to hezky voní. Jo. Každý jiný. Niky, a to k tobě se zalíbila červená? Jo, a ty chceš radši červenou? Jo. Ještě to jde. Jo, ty si chtěla tuhle, tak si ji vezmi. Jo. A co z toho chceš udělat? Tak z toho udělej sněhuláka nebo něco? Ne, těši. Aha. No co to je zelená, ta tu teda zbyla na mě nebo co? Jo. Jo.
Můžu tam dát. Tak se to rozlízá. Můžu tam dát. Bubáka moje také. No nic. Bubák. No, bubák. Super, hotovo, paráda. Pík. Tak, holky, Co je? líbila se vám modelína? Jo. Jo? Ještě. Tu. Ještě tuhle. Jakou? Tak si ji vem. Tady tu jsi vylosovala. Tak, dejte to na stranu, ty první. A ty jste to nebyl moje rybičku. No, takovou rybičku. To jsou barvy. Tak, jdeme rozbalit druhou srandičku. A tou je kuličkový sliz. Tak, na to jsem teda moc zvědavý. Tak už to budete mít. To musí asi tačka. Tak musí pomoct táta, jo? Paráda. Já chci tohle. Já chci tuhle. Tak ukáž. Ty tuhle. Nebo tu mám. A jakou si vezmu já? Tuhle. Tuhle tu. Tuhle modrou. Tuhle tu. Tak schválně, to jsem teda zvědav. No tak ne. Tak to je dobrý lepidlo. Tak ukažte. Tak to otevři. No tak oni jsou všechny stejný, Nikolko. Co to je? Já chci tuhle. Takovej lepedec. No Niky, dej to na stůl. Na stoleček to dej, ale. Ja. To je lepen. Co to je? Sliz? Wow. Niky, je to sliz? Jo. Jo. Já nechci tohle. Tohle nechceš, víčko? Tak ukáž, tak mi ho dej. Tak ukáž, neutírej si to do těch šatiček. Bylo by to super? No, budem prát zase, to bude krása. Tak co nelí? No, to je nádhera. To je nádhera, je to všude. Super, Niky, vydej to odtaď. To je barvý. Vydej to odtaď. Co je? To je nějak hodně barvý. Co? To takhle nesemeleš. A ještě ho tak to bude po celý zahradě. Co? A ukaž ty. No ty jsi taky dobře barev. Ježíš, to je taky lepidlo. Tak si to budeš zkusit taky. Já si to mám zkusit taky, jo. Tak jo. No, Niky, neutírej si to do šatů. Ukaž to. Tak ukaž. Jo, no, tak to je nádhera. A už z toho máš sliz? Jako jo. No a co to má dělat? Nevím. Niky, No z toho- líbí? Z toho si mám dělat Niky, jako různý věci. líbí? No. Ne. Neli, jak bys to obodovala? Jedničky do desítky. 5. Tak holky, tak mi řekněte, co se vám líbilo víc? Tohle. Kuličky Asi nebo ten tenhle super písek? Super písek. Asi Super písek lepší? Jo. Jo. Ty kuličky, to bude úplně všo. To budou uklízet až do večera. No, to bude nádhera. No Nelly, ale ty si s tím hraješ, jak kdyby tě to bavilo. No, Co? tohle. Tak si chceš hrát ještě s pískem? Jo. Tak jo, super, tak my se s váma pomalu loučíme. A doufám, že příště si holky vylosují něco, co je bude trošku víc bavit, co se nebude tak lepit, nebude to všude a nebude to takhle barvit. Tak se mějte moc hezky. ahoj. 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 Čau, čau. Tohle. Ahoj. Taky